Volby 2016 Kandidátem České strany sociálně demokratické v letošních volbách do Senátu ve volebním obvodu 79 Hodonín je Zdeněk Škromach. Pan Zdeněk Škromach pracuje jako senátor. Teď máte přesně jednu minutu na zodpovězení první otázky. Proč by lidé měli volit právě vás? Myslím, že to je celkem jednoduché. Patřím mezi lidi, kteří jsou obecně známi, o kterých, které nepřekvapí během volebního období nějaký problém, protože myslím, že to, co na mě už kdo mohl vytánout, už vytáhnout, už vytáh. Na druhé straně patřím tady k Moravě, zastupuji lidi ve svém obvodu a a pravidelně a každý fakticky každou chvíli využívám k tomu, abych byl mezi lidmi. Důležité v Praze je nezapomenout, odkud člověk vyšel a to já myslím, že svoji každodenní prací e, prokazují. Je potřeba zajistit taky lidem určitou jistotu, bezpečí, obzvláště v dnešní době doba není jednoduchá. A samozřejmě lidé chtějí mít jistotu toho, že budou mít práci, že se budou schopni postarat o své rodiny, že budou mít kde bydlet, že jim nezavuší exekutor na dveře. Na další odpovědi máte časový limit 30 vteřin. Jaký nový zákon nebo novelu byste navrhla jako první? Byl bych rád ještě tedy dokončil tři zákony, které jsem prosadil v Senátu a které teď jsou v poslanecké sněmovně a to je placení prvních tří dnů nemocenské, stejně tak omezení práv a rozsahu působnosti exekutorů a i zákon, který je pro slušné cyklisty a který umožní, aby si mohli dát pivo nebo pohárek. A nový zákon mám k zastropování důchodového věku a k valorizaci důchodů. Jak byste chtěl zvýšit důvěryhodnost Senátu? Důvěryhodnost každé instituce se odvíjí od důvěryhodnosti jednotlivých lidí a já jsem přesvědčen o tom, že pokud se někdo nechá zvolit senátorem nebo je zvolen do jakékoliv funkce, včetně senátorské, tak by se této funkci měl věnovat na 100%, což já celé roky dělám ať už v pozici poslance nebo senátora. Nakonec se ukazuje, že senát je schopen daleko věcněji projednávat některé věci než poslanecká sněmovna co je nejpalčivějším problémem vašeho volebního obvodu a jak chcete přispět k jeho řešení. Pokud je o hodonízko-kijovsko, velký problém samozřejmě dlouhodobě je nezaměstnanost, práce pro lidi, takže podpořit projekty jednak třeba průmyslové zóny v Kijově, ale i některých dalších, tak aby přišla práce do tohoto regionu. Důležité je, aby začala práce na rychlostní silnici R55 a zároveň, aby výrazným způsobem rostlým mzdy a to i ty nejnižší, protože region patří mezi ty, kde jsou nízké mzdy. Co byste konkrétně udělal pro zlepšení politické kultury v České republice, tedy nejen v Senátu? Je potřeba, aby se opět strany a jejich představitelé vrátili k reálné politice, která bude o zájmech občanů v jejich prospěch a méně, aby docházelo k takovým těm různým střetům a napadání se, které bohužel v poslední době přechází až do extremistických pozic. A to si myslím, že je prostor pro každého politika, aby si tuto pozici našel. Budete se v případě zvolení věnovat senátorské práci naplno, nebo se budete chtít souběžně věnovat i jiným zaměstnaneckým, podnikatelským, politickým nebo dalším aktivitám? Moje základní kredo je, že člověk má dělat všechno na 100% a nakonec Ať už jsem byl poslancem nebo teď senátorem, tak se věnuji této pozici na 100%. Nemám žádné vedlejší pracovní úvazky a podobně. A je to vidět nakonec i v mé docházce například do Senátu, kde je téměř 100% a jsem přesvědčen, že tomu bude tak i nadále, protože to je v zájmu mých voličů tady na Moravě. Tolik názory Zdeňka Škromacha, kandidáta České strany sociálně demokratické ve volbách do Senátu ve volebním obvodu 79 Hodonín. Odpovědi jeho i všech dalších kandidátů v letošních senátních volbách najdete také na webu zprávy.rozhlas.cz. Volby 2016.